Pomoc, zmenšil jsem učitelku. Já, páni, tak rychlý tu ještě nikdo nebyl, to bude skvělý mezičas. To bylo těsné, ale on to zvládnul. A teď je nádherná zatáčka a stroj se ještě jednou otočil kolem své osy. Dámy a pánové, něco takového jsem teda ještě nikdy neviděl. Jo, pokud neudělá žádnou chybu, bude to nový světový rekord. A myslím, že se už nic nestane. Felixi! Zaspali jsme, dneska je... Jo, první školní den. Přesně tak, pojď, dělej. Ještě tričko, pojď. Dobře. Na, tohle ti poslala máma. Skvělý. Budeš v něm frajer. Tak dělej, dej si ruku, bundu. Snídaně, je důležitá, dělej. Musíš se soustředit na vyučování, jasný? Pozor, tati! A dodržuj pravidla, jo? Červená! To nemají v té škole žádný záznamník? O, Felixi, vyhodili tě ze školy, protože jsi hrál hry během písemky. Jestli chceš být pilotem, tak to vypni a nahoď vrtuli. Je to... Moje poslední šance, jinak se musíme přestěhovat. Já jsem četl, že pilotní zkoušky jsou těžký. Možná, že budu něco jinýho. Co? Vždyť už odmala chceš... Budu dávat pozor, jo? Nech se vést. Pojď. Haló? Tudy. A já myslel, že zakladatel téhle školy měl rád děti. Jdeme. Tamhle. Co tu děláte? Dobrý den. Jmenuji se Předák, to je můj syn Felix. Má tady dneska nastoupit do školy. My se chtěli ohlásit u ředitelky, ale máme trošku zpoždění. Tak to jste tady špatně. Tenhle starý kabinet se už po léta nepoužívá. A opravdu? Proč ne? Musíte jít tudy a potom doleva. Jo, tak my... Děkujeme. To byl ale divný chlap. Ano, přiznávám, máme trochu zpoždění. Omlouvám se. To je totiž tak, my máme takový starý budík.
Nech se vést. Heslo naší školy, které jste viděli na vstupní bráně. Bylo to latinsky. Aha. Vyučujeme zde přes 100 let podle nejmodernějších pedagogických metod. Felix Předák. Jsi připraven se našim metodám podřídit? Jo, já bych chtěl chodit do školy sem. Abych řekla pravdu, pochybuji o tom, že jsi tu správně. Vy taky? Máme tady svoje zásady. A díky zakladateli naší školy Otto Leonardovi je zde zvykem, že každý bez ohledu na původ a školní výkon má dostat příležitost. Takže dokonce i ty. Super. Během 3 měsíců se rozhodne, zda budeš přijat. Už příští týden musíš napsat dobře 2 písemné práce, rozumíš? Mhm. Dotazy? Ano, je to tady takový tichý a prázdný. Nemáte dneska školní výlet nebo... Zde panuje disciplína. Žádné běhání, křik a poskakování. Takže jenom dýchat a učit se. Potichu dýchat a učit se. Odveďte si na do 5. B. Rád, díky. Ano. Fuh. Tak špatný to tady zase není. Au. Pardon. Doktorko Schmidt-Gesserweidová, přál bych si říct, jak rád vás potkávám. Pane školský rado Henningu, již po telefonu jsem vám sdělila, že dnes nejsem budoucnost k dispozici. Budoucnost nezměníte, paní Schmidt-Gesserweidová. Pravidla jsou v této instituci nedotknutelná. Jakmile byla zavedena, platí i pro vás. Teď je hodina konzultací a pak mám vyučování. Zítra v 10 přijdu zase a pak už budete mít čas. Dostanete to písemně jako služební nařízení. To vám slibuji. Služebnímu nařízení samozřejmě vyhovím. Tenhle barák už mi leze na mozek. Zatraceně. Ty opravdu nemáš žádný důvod se smát. Mazej dovnitř. Jestli s ní budeš mít někdy potíže, tak si ji prostě představ nahatou. Cože? To dělám s lidma, když s nima mám problémy. Představuju si je nahatý, prostě nahatý. Tati, to je úplně na hlavu. Nebo v klaunském kostýmu, nebo malý, malinkatý, to funguje taky. Tak já jdu nahodit vrtuly. Kapitáne, a chovej se slušně, jo? Já jsem Felix. Ahoj, Felixi. Páni, hezký dron s kamerou. Doma k němu mám brýle. Je to jako když sedíš vevnitř. Mohl bych si to taky zkusit? To záleží na tom. Na čem? Jestli k nám patříš. Prudíte, šéfe? Kde je to vůbec? Nějaký Felix. Je asi trochu natvrdlej. Vypadá jako loser. Budeš chodit k nám do třídy? Jo, jmenuji se Felix Předák, dneska jsem tu poprvý. Předák? To je přezdívka? Dávej bacha, Předáku, ty se nejdřív zařadíš dozadu. To bylo dobrý, zadák! Ten vtip byl opravdu dobrý. Vy jste docela drsný, co? Přesně, radši si to zapamatuj. Bacha, Šmitka už jde! Dobré ráno, paní doktorko. Co tu tak stojíš? Místo vedle Eli je volné. Je to spíš Felina než Felix. Předprdák. Ha, ha, ha.
Felixi, pojď k tabuli, prosím. Pamatuj, že jsi tu jenom na zkoušku. Vyndat sešity. Pište si. Délka strany A, 40 cm. Můžeš to psát do těch políček, nejsou tam na okrasu. Ale vždyť to tam mám. Znovu prosím. My tady máme i houb. Nakresli prosím kvadratickou pyramidu s rovnoramennými trojúhelníky. To je, když jsou všechny strany stejně dlouhé. Felixi! Je to špatně? Rýsovací trojúhelník. Oh. A pak ze dvou vytvoříš osmistěn a určíš mi výšku H, jasné? Jak byl ten začátek? Co tě to na té předchozí škole vlastně naučili? Máš vůbec aspoň představu, co máš dělat? Matika prostě není moje. Není prostě tvoje? Co to znamená? V matice nejsem dobrý. To jsme si už všimli. Elo, to místo vedle tebe nebude obsazené dlouho. Můžeš nám to vysvětlit? Ona je pořád taková, zvykneš si. Kdybys věděla, jak je to pro mě důležitý. Ta tě teda utřela. Nepřátelé Šmitky jsou jako naši přátelé. Fakt? Co tady děláte o přestávce? Fotbal nebo skate? Koho přesně myslíš? No vás. Dávej bacha, zadáku. Musíš se rozhodnout, ke komu patříš. K nám, k holkám, nebo můžeš patřit k těm ostatním lůzrům. Jestli chceš patřit k nám, musíš složit 3 zkoušky odvahy. Fakt? Vlastně jo, máme je všichni. A já jsem dobrovolně udělal 4. Jo, jasně. No, jdeš do toho? Tak, co je to za zkoušky odvahy? Víš to, že v téhle škole straší? Jo, a to mám jako chytat duchy? Ne, jenom se vloupat do starého kabinetu v noci. Co? Vloupačka? Máš strach ze Šmitky, co? Je to přece jen loser. Felinka! Máš strach ze Šmitky, co? Je to přece jen loser. Felixi, to je tvoje poslední šance. Jinak se musíme přestěhovat. Felinka! Bože, Michalský, co se děje? Ještě pracujete? Opravuji úkoly. Jedna z mála radostí v životě učitelky. Neměla byste tu zůstávat tak dlouho do noci. Vaše péče mě těší, ale já to zvládnu. Dobrou noc, pane Michalský. Jak si přejete? Dobrou noc. Koukej zmizet, Huldo! S kým to tam mluví? No, s tím duchem, co tu straší. Hulda Štechbardová?
tu kdysi byla ředitelka. A teď straší ve starým kabinetě, odkud? Musím zamávat. Kdo věří na takový blbosti? On se tam má fakt vloupat? A co by se mohlo jako stát? Vždyť mu tady děláme zeď? Jsem vevnitř. Pojďte si, jestli si troufáte. Je to tu síla. To jsi ty. Felix Předák. Ajaj. Můžeš mi vysvětlit, co děláš uprostřed noci v místech, kam je vstup zakázán? Asi jsem nějak zabloudil. A moje hodinky, teda baterka mýho mobilu... Nelži mi. Ty tam něco schováváš. Mm-mm. Vloupání, lež, krádež. Tak to bychom měli. Během prvního dne si porušil tolik pravidel jako žádný jiný žák. Jdu zavolat tvým rodičům. Ne, prosím, ne. Ne na to, ne na to. Co tomu mláš? Mluv jasně a zřetelně. Jak to vlastně říkal? Mám si ji prostě představit. Pokud nepředložíš okamžitě nějaké pochopitelné vysvětlení své přítomnosti, pak je moje rozhodnutí pevné. Představuju si ji. Pak mi nezbývá žádná jiná volba. Úplně, úplně malinká. Že jsi se sem koupal. Paní Schmidt-Gessenweinová? Kam jste zmizela? Co se to stalo? Felixi? Mario? Tady jsem! Drsnej barák, co? První zkoušku odvahy se zvládnu, kámo. Nevím, jestli budu dělat druhou zkoušku. Bylo to tu dost příšerný. Byla tu Hulda Štechbartová? Já ji zabiju! Ne. Šmitka. Šmitka!
To nebyl for? Radši vypadneme. Au, co to je? Pojďte nejméně 20 kilo žvíkačky. Sem. To tam nepatří. Takhle. Alebo sem. Vypadá dobře. Což jedeš tak pozdě? Já ti musím něco říct. O škole. O, Felixi. Slíbil jsi mi, že se budeš snažit. Jo, a to jsem taky dělal. Ale je tam pár takových týpků a oni... Pojď sem. No pojď sem. Povídej, co se stalo? Byla to zkouška odvahy. Řekli mi, že když ji neudělám, tak jsem loser. Měl jsem jim zamávat ze starého kabinetu. Co? Ty ses tam měl vloupat. Jo, já z toho taky neměl dobrý pocit, ale... Pak jsem se lehce dostal dovnitř a myslel jsem, že v noci nikdo ve škole nebude. Dostal jsem se až do starého kabinetu, ale pak mě tam nachytala Šmitka. Bylo to fakt divný, najednou totiž zmizela, ale předtím mi docela dost vynadala. Felixi, to byl přece tvůj první den na oťáku. Jo, já vím. Byl jsem dost nervózní. Dělej do soustředce. Co máš dělat? Přemýšlej. Musíš si stanovit priority. To od ní bylo sprostý. Kde je záchod? A tak. Na co jsou ty políčka? Vezmi houbu. To jsem si dokonce vzpomněl na tu tvoji radu. Nechtěl jsem, aby byla nahatá. Prostě jsem nechtěl mít strach z tý starý... Starý kozy? Mhm. Když si budou myslet, že z ní mám strach... Sakra. Máma. To by mohlo jít. Rychle. Dělej. Dobře, a tam o tom nebudeme mámě říkat, jo? Rozhodli jsme se, že máma postaví svůj projekt v Americe a my dva se s tím musíme vypořádat, jo? Jasný? Zítra zavolám do školy. Můžem? Jo. Ahoj, kluci. Ahoj, mami. Ahoj, krasavice. No, dneska se mi o vás zdálo. Jak se máte? Dobře, až na pár maličkostí. Je všechno v pořádku? Jo, všechno v pořádku, hlavně v té nové škole. Jo, jen počáteční obtíže. To je přece, to je normální. To je normální. Měl jsi ve škole jen špatné období, to zvládneš. Jenomže matiku si mi vždycky vysvětlila. A na oťáku mě asi nepřijmou. Proč by tě neměli přijmout? Jo, ještě to není jistý. Co? Ne úplně. Ale v Šarntropu už jiná škola není. Já se okamžitě vrátím. Ne, to v žádném případě. Když to na oťáku neklapne, tak se musíme přestěhovat. Ne, mami, prosím, já ty to zvládnu. Ty musíš ten svůj projekt dodělat. My to tady nějak zvládneme. Petře, ale ty musíš taky pracovat. To dopadne dobře, neboj. Koukni se. No. No a není to trošku odvážný? Jo, má to tvar toho stromu, co stojí tady v popředí. Kde mám tu bonsai? Tu jsem měl... Fuj, co to je? Jeden litr šalvějového čaje. Mami, je mi to líto,
Ale já to zvládnu. Řekneš mi ale, kdybych měla přijet. Jo, ale já to dokážu. Pojedu na plný plyn. Ty jsi docela vyrostl, víš to? Musíš postavit ten dům. Ahoj, Slaďoušku. Neříkej mi Slaďoušku. Dobrou, mami. Dobrou noc. To bylo těsný. Ano. Co to má být? Nejvyšší čas vstávat! Hop, hop, hop! Co je to? To je zlej sen? Dalo by se to tak říct. Co, prosím? Že je to hodně zlý sen! To není sen. Co jsem to jenom udělal? Co říkáš? To jsem byl já. Já si včera přál, abyste byla malá. Přestaň na mě řvát, já přece nejsem hluchá. Nikdo nemůže někoho zmenšit přáním. To odporuje fyzikálním zákonům. Kromě toho, jak bys to udělal? No, já si vás nechtěl představit nahatou, a tak jsem si vás dvěma prsty v duchu zmenšil. Takhle. Obleče, potřebuju okamžitě snídani. Co si to za hrubiána? Nemůžeš být trochu opatrnější? Tohle má být kuchyně? To je ale odporné. Já chci šalvějový čaj a knekebrod s tvarohem a mysli. To tu určitě nemáme. Kdy jste tu naposledy uklízeli? To je odporné. Ten tvaroh si vezmu jen, pokud je zavřený. Nebojte, my nic špatného nejíme. Tak dobrá. Musíme co nejrychleji zpátky do školy, to je jediná možnost. Ztratím autoritu, jestli mě takhle někdo uvidí. Myslíte, že ten školní duch s tím souvisí? Hulda Štekbártová? Ne. Co ty tam děláš s těmi prsty? Pokouším se vás zase zvětšit. Aha. Víte, myslel jsem, že mi budete vděčná a zapomenete na ten včerejší večer. Věř mi, že zapomnětlivá jsem nikdy nebyla. Ani slovo! Říkal jsi něco? Ne, nahlas jsem přemýšlel. Spadl jsi z postele? Dá se to tak říct, jo. Můžem se společně nasnídat? Ne, já si udělám chleba s tvarohem. Do školy. Chleba s tvarohem? Mhm. Odkdy si dáváš svačinu? Mám to rozpůlit? Ne, díky, to je dobrý. Tak to na oťáku chodí. Mají tam svý zásady. Tahle stará čarodějnice. Chceš tam hodit? Ne, vezmu si skateboard. Čau, tati. Okamžitě mě pust ven, vždyť se utopím z tvarohu. Můj kozdým, mám důležitou schůzku. Nechám tě vyhodit ze školy, jen jak to bude možné. Ty jsi opravdu dno mojí učitelské kariéry. By se ti líbilo, co? Odkráglovat svoji učitelku. Stejně tím svoje problémy nevyřešíš. Dávej pozor na moje věci, ještě je spálíš. Ať se nesrazí. Ticho. Já vás odnesu do starého kabinetu a když vás nezvětším, tak si spěte třeba v odpadkovém koši. Víc pro vás udělat nemůžu. A pokračujeme dál. Pojďte dovnitř. Jen pojďte.
S vaší finanční pomocí tu vytvoříme něco opravdu jedinečného. Exkluzivně pro děti, jako jste vy. Tato místnost se už léta nepoužívá. Oto Leonard asi měl o kolečko víc a udělal tady takové africké muzeum. Vyhodíme tyhle krámy na smetiště a postavíme tady velký klub pro rodiče žáků. Bude vás to něco stát, abyste se mohli přihlásit své děti. Co se to děje? Michalský, udělejte něco! Idiot! Je mi to opravdu moc líto. Je mi to líto. Ukáž, odsud je to. Někdo tu je. Cože? Kdo je to? Ten, co jste ho nechtěla potkat. Právě utírá z ostatních mejdlovou pěnu. Školský rada? Ten tu nemá co pohledávat. Věřit mu, že mu zakazují sem vstupovat. Proč bych se měl hádat se školským radou? To nestačí, že mě vyhodíte vy? Když mu to neřekneš, tak nebude žádná škola, ze které tě vyhodím. Co? Zakazují mu sem vstupovat, tak už dělej. Co tu chceš, chlapče? Nemáš být ve třídě? Mám, ale musím vám něco vyřídit. Od Schmidtky, od Schmidt-Gessenweinové. No, tak na to jsem zvědavý. No, ona vám zakazuje sem vstupovat. Schmidt-Gessenweinová mi zakazuje sem vstupovat? No já snad prasknu smíchy. Ta stará dračice tě sem poslala? No není úplně nemožná. Synku, možná znáš Maria, je asi tak stejně starý jako ty. Ten mi vyprávěl věci. Můžeš své učitelce vyřídit, že odhlášení Maria ve školském úřadě už bylo zpracováno. Vaše škola má teď málo žáků. Zítra na školní konferenci se to dozvíte. Škola se bude zavírat. Dobře, vyřídím jí to. Výborně. A my budeme pokračovat. Díky, chlapče. Prosím, pojďte. Jen pojďte. Chtěl bych vám něco ukázat. Toho bude litovat. Jdi dovnitř. Tak moment. Co to znamená, škola se bude zavírat? Ještě to není potvrzené. Já v Charentropu tuhle školu potřebuju. Myslíš si, že si nechám od tohohle náfuky vzít svou školu? Ten ještě uvidí. Tu svou elitní školu si může otevřít jinde. Chce elitní školu? Ano. Takovou, kde mohou být děti stejně hloupé jako ty, ale na rozdíl od tebe mají peníze. Ale teď máte o jednoho žáka míň. To je jenom další úskok toho intrikána. Musíte mě přijmout. Ty budeš brzo psát písemku z matematiky a to vidím černě. Co? Vy mě chcete vyhodit, i když mě potřebujete? Pravidla jsou pravidla. Jak byla jednou zavedena, tak platí. Co to děláš? Jak to zacházíš se svými věcmi? Takhle si zničíš všechny tušky. Auu! Pomůžete mi tu písemku napsat? To mě ani nenapadne, abych ti pomohla. Já si od vás nenechám vzít svoji poslední šanci. Budeš to mít za pět, to ti garantuju. A vymyslím pro tebe zvláštní trest. Vy teď budete můj tahák. To ani omylem. To jo, nebo zůstanete malá. Pomůžu vám, až pomůžete vy mně. Půjčme to na chvíli. Ahoj. Tak už ses rozhod? Holky nebo ty blbečci? A jiná možnost není? No jo, normální tu není nikdo. Ale škola je v pohodě. Opravdu? No, je trošku divná, ale většina je tu ráda. I se Schmidtkou. Proč jsi musel přestoupit z jiný školy? To je tak trochu moje věc. Promiň, jsem zvědavá. Já vím, všichni to říkají. Ne, v pohodě. Jen na to nejsem pyšnej. Mario, odpal s tím! Musím se ještě podívat do penálu. Jo? A co tam máš? To je jen
tvoje věc, tak promiň. Felixi, jestli mě okamžitě nepustíš ven, tak si nepřeji vidět, co s tebou udělám. Tak, milé děti, je mi to samozřejmě velmi líto, že tak najednou musíte u mě psát písemku, ale myslím, že jsem pro vás vybral několik opravdu, opravdu pěkných a zajímavých úkolů a přeju vám hodně štěstí a příjemnou zábavu. Co to má být? Proč vám nedal práci, kterou jsem připravila? Co tam mám napsat? S tím ti nepomůžu. Je to tak lehké, že by to měl napsat i někdo s tak malým mozečkem, jako máš ty. Když mi nepomůžete, tak já vám taky ne. Tak už konečně začni pro Boha něco psát. Jo. Je to tak správně? Až na tu neuvěřitelnou čmárenici? Překvapivě ano. Tak to by mě nenapadlo. Hej! Hej! Zkouška odvahy číslo 2. Napíšeš za nás naše práce. Zbláznil ses? Nezapomeň. Co si to vůbec myslí? Musíte mi s tím pomoct. To naprosto nepřipadá v úvahu. Já ale nemůžu zvládnout napsat sám 4 práce. Pro takové rošťáky bys neměl dělat vůbec nic. I když... Nebyl to ten vyvedený synáček pana školského rady? Musím to napsat aspoň na 2, aby se mnou vůbec mluvili. Tak pomůžete mi? Ale jistě, ráda. Ráda ti pomůžu. Takže 4 256 789. Opravdu? 8 660 100. Moje pero. Oh. Ale díky, že jste mi pomohla. A jak bude tvůj plán pokračovat teď? Když mě přijmete, tak vás zvětším. Budete mít dost žáků a já budu mít školu. Jak bys to chtěl, prosím tě, provést? A vůbec podívej se, jak vypadám. To je přece jenom trochu inkoustu. Ze všeho nejdřív půjdeme do butiku a koupíš mi nové šaty. Já nebudu kupovat žádný ženský šaty, to je mega trapný. A ani nemám tolik peněz. Šetřím si na... Něco mě napadlo. Prosíme pana Majera, aby si dostavil ke kase. Tady. To je asi vaše velikost. Ale to jsou ty nejhnusnější šaty ze všech. Tak si. Taková náhoda. Ahoj, Elo. Líbí se ti panenky? Panenky? Jo, tahle, ta není pro mě. A pro koho? Pro jednu holku. Ty už máš holku? Je to moje kamarádka a má menší problém. Problém? Jo, ne, narozeniny, jo. Ty chceš dát svý kámošce k narozeninám panenku? To je sladký. Musím to jít zaplatit. Ty jsi tam něco ukradl? Co? Ne. Co budeš dneska dělat? Musím ještě do školy. Aha, tak to máme stejnou cestu. Jedu tudy. Já taky. Pozor!
Schmidt Getzenbeinová? Schmidtko, jste v pořádku? Ne, Schmidtko. Vy nemůžete... Schmidtko! Schmidtko? To má být jako kdo? Mám radost, že už zase remcáte. To je teda hustý. Elo Borsigová, co je to za způsob vyjadřování? Paní Schmidt-Gesenweinová se zmenšila? Jo, a teď to brzo bude vědět celá škola. No, to je teda síla. Musíš mi všechno vyprávět. Jak se to stalo? Nemám jinou možnost, co? Ne. Co teď chcete dělat? Kde je vlastně paní Schmidt-Gesenweinová? Co se to tu děje? Přece nemůžete v tom zastavit práce. Prosím, přestaňte. Dočkáte se zítra na školní konferenci, se dozvíte úplně všechno. Nemůže někdo ty zatracený dveře otevřít? Proč tam teda šel? Pojď rychle. Dobře. Udělala jsem, co si chtěl. Teď si přeji, abych se zvětšila. A neodporuje to náhodou fyzikálním zákonům? Ano. Ne. Okolnosti experimentu musí být naprosto stejné. Jak chcete. Dělej, snaž se. Dělej všechno jako tehdy. Dobře. Ne na hatu. Ne na hatu. Něco musíš dělat špatně. Možná, že jsem to neudělal já. Takže jsem si to podle tebe udělala sama? A co jste vlastně tehdy Felixovi řekla? Já? To s tím nemá žádnou souvislost. My nevíme, co s tím může mít souvislost, takže by bylo dobrý, kdybyste si vzpomněla. Slyšel jsem takový divný zvuk. No vždyť, konec konců se sem Felix vlastně vloupal. A? Chtěla jsem ho ze školy vyhodit. I když by to znamenalo, že pak školu zavřou. Zatím si stojím. Pravidla jsou pravidla. Tohle je ten zvuk. Oheň. Co? Má to něco společného s touhle koulí. Tady bych možná mohla pomoci. Pochází ze sbírky Otto Leonarda a jeho zápisky jsem si vzala domů. No co je, já je neukradla, jenom jsem si je vypůjčila. Já miluji staré knihy. S tou mzdou, co mi budou platit v nové škole, si jako první pořídíme hospodyni, miláčku. Každopádně jsem na to už dost dlouho čekala. A tobě zvýším kapesné a najdeš si rozumné přátele. A propo, kdo je ten nový žák ve tvé třídě? Pardon. Nechutná ti? Nový žák? Proč jsi mi to neřekl? Je tam teprve od včerejška. Nesmí nastoupit žádný žák, jinak nemohu tu školu zavřít. Doufám, že to brzy vyřešíš. Samozřejmě. Musím hned mluvit se Schmidt-Gesenweinovou. Nabídka. Udělám jí nabídku. Klíč leží pod květináčem s pelargoniemi. To by mě teda opravdu nenapadlo. Myslíš si, že jsem staromódní, co? Tamhle leží návleky na boty a ničeho se prosím nedotýkejte. Bydlíte to sama? Kdo by tu měl jako ještě bydlet? No, třeba pan Gesenwein. Ten dům je dost velký.
Vyrostla jsem tu u svého dědečka, ten mi ten dům odkázal. To jste vy? Kdy to bylo? To jsem jako studentka vyhrála soutěž ve fyzice. Mohla jsem provádět výzkum v Americe. Proč jste to nedělala? Máma v Americe pracuje už půl roku. No, prostě jsem asi neměla tolik odvahy jako tvoje matka. To zní, jako byste toho litovala. Sníte o tom ještě někdy? Už ne tak často. Ale kdybych mohla ještě jednou... Já jsem to hrozně milovala, celý den jenom já a moje knížky. Ty věci leží tamhle ve skříni. To... Pozor, je to všechno velmi... Zaprášené. Teda, ten pán musel asi hodně cestovat. Mm-hmm. Nikdy jsem nevěděla, jestli to jsou zápisky génia nebo blázna. Do zítka to všechno projít nestačíme. Takovouhle jde otevřít. Je tam popel nebo něco takového. Co je to? Jmenuji se Otto. Otto Leonard. Můj čas se chýlí ke konci a mé životní dílo je ohroženo. Mou nástupkyni, Huldu Štechbartovou, nenávidí všichni žáci. A to po právu. Neboť potírá každou moji myšlenku na lepší vyučování. Ale podnikl jsem opatření. Proto zde nyní připravím skvělý kouzelný nápoj. S pomocí tohoto magického nápoje bude má duše přenesena do této školní budovy, aby nadále bojovala s každým, kdo se odváží mé myšlenky zlepšovat, zlehčovat. Recept mi dal můj přítel, náčelník Čendupky. No, co to bylo, nějaký záznam? Z nějaké časové schránky? Tak, vezmeme jednu hyenu. Haló? Slyšíte mě? Hřívu hyeny? Hustou hřívu hyeny, kterou povaříme. Špetku zaječí? Zaječí bobku? Dáme to tam? K tomu dáme dva voly? Dvě volské žáby? Dvě oči z volské žáby? Simsala, simsalabim? To celé teď lehce oflapujeme. Něco chybí. Co tu píšou? Jedna veška. Ach jo. A tak myška. Pomocí tohoto kouzelného nápoje přenesu svou duši do oné školní budovy a budu i nadále bojovat proti každému. To už jsem říkal, to je černá magie. Super, takže ve škole nestraší Hulda Štechbartová, ale Otto Leonard. Děti, snad byste nevěřili, že tenhle zavšivený profesor by měl tu bylo moc... Bylo to přesně jako teď, škola má být zavřená a neoblíbená ředitelka zmizí. Co mám já s touhle Huldou Štechbartovou společného? Já nejsem neoblíbená. No, ale já vás na začátku trochu nenáviděl. Co to má znamenat? Na začátku? To bylo ze začátku, když jsem vás znal jenom jako učitelku. Vysvětli to přesněji, prosím. Než jste se zmenšila, než jsem vás líp poznal. Teda, abych byl upřímnej až doteď. Elo, řekni něco. Má pravdu. Většina z vás má strach.
A to vede k tomu, že... Já pracuji 20 let denně 12 hodin pro gymnázium Otto Leonarda. A teď se dozvím, že jsem nenáviděná a nesu vinu za to, že tahle škola skončí? No, ale víte, vaše výuka není zrovna legrace. Legrace? Myslíte si, že já se u toho bavím? Ale my už přece víme, co máme udělat. Když mě přijmete ještě před konferencí, budete mít dost žáků a tenhle Otto už proti vám nemůže nic mít. Teda už ne tolik jako předtím. Ale to nejde, vždyť je to proti pravidlům. Co ty tvoje písemky? Já jsem tak vyčerpaná. Měla byste si to přes noc nechat projít hlavou a ráno budete vědět, co je správně. Ráno vás vyzvedneme. Jestli chcete, můžete se vyspat u nás. V tom špinavém kumbále? Byl to jen návrh. Když na tom trváš? Díky. Vyzvednu tě v 6, jo? Tak zítra. Ahoj. Paní Schmidt-Gessenweinová. No tak otevřete, přicházím v míru. Mám pro vás výbornou zprávu. Podívejte se do schránky na dopisy. Co to má znamenat? Nejvyšší čas vstávat. Musím vám něco ukázat. Je to dost šílený. Pochopil jsem, jaký záměr měl Otto Leonard se svou školou. Porovnal jsem ten jeho plán s leteckýma snímkama naší školy. Když si vypočítáte měřítko, vidíte, že pod školou se nachází parkour, který se skládá z různých místností. Tady. Koukněte se. Tahle místnost má délku strany 9 centimetrů, což v měřítku 1:50 je 4,5 metru. To jsi spočítal velmi dobře. Dávejte pozor, to není všechno. Tyhle místnosti jsou mezi sebou propojený a mají témata jako zeměpis nebo přírodověda. Felixi, pravda je taková, že pod naší školou je jenom zaprášený sklep. Ne, já myslím, že ten Otto Leonard tam postavil něco jako hřiště. Jestli si myslíš, že škola má něco společného s hraním, pak se tedy asi pleteš. Víte, já ještě nikdy nebyla u žádného žáka doma, ale pokud tomu dobře rozumím, pak se chceš stát pilotem, ano? Ani nevím. Mohl bys létat do Ameriky, kdykoliv se ti zachce. A jestli je to tvůj sen, pak na něj nesmíš zapomenout a musíš za něj bojovat a je možné, že to zvládneš. A já jsem
naprosto připravená ti při tom pomoct. Opravdu? Ano, ale samozřejmě se musím nejprve zase zvětšit. Oto Leonarde, slyšíte mě? Ona mě přijímá, chce zachránit školu. Musíme nejdřív odpoledne zastavit školskýho radu. Tohle má být H? Co jiného? To nikdo nepřečte, musíte ten oblouk udělat větší. Já vím sama, jak se píše H. A nemohl bych to podepsat sám? Felixi, tohle musí být platný dokument. Ale to H opravdu nevypadá... Nebuďte tak pedenští, nebo se z vás zblázním. Že to říkáte zrovna vy. Vám taky nedokáže nikdo vyhovět. To má pravdu. Nevzdávejte to, vy to zvládnete. Tak, moji milí přátelé a kamarádi. Opravil jsem tedy vaše písemné práce a musím říct... Že to pro mnoho z vás opravdu nevypadá moc dobře. Elo, ty jsi chválihodná výjimka. Zajedna. Felix se musí u nás ještě rozkoukat. První úkol byl ještě velmi dobrý, pak si ale silně polevil. 3 minus. Mario, Robert a Chris, bohužel za 4. Co? Mark má 2 minus. Co jste to provedla? Sven, no jo, 3. Zabiju tě, Felino. Herbie, lepší 3. A Alfons, 2+. Gratuluji. Pozor! Stoj! Sesty! Uni! Maka! Seš moc pomalej. Tohle si teda přehnal. Nech ho bejt! To je jenom mezi klukama. No. Nech mě, ty blbečku! Au! Proč jsi nás takhle podrazil? Takhle jsem to neplánoval. Můj parťák mě nechal ve štychu. Jo? Co jsi to měl v tom penálu u mobilu? To ti nemůžu říct. Tak komu vděčím za tu 4? Dělej, řekni to! Ne! Felixi, řekni jim to! Držte ho pevně! To je panenka? To je takovej můj talisman. Vypadá jako šmitka. Předáku, ty jsi fakt divný. S tebou nechceme mít nic společného. Vrať mi tu šmitku. Teda můj talisman. Zapomeň, Felinko, tu dostaneš teprve tehdy, až vymyslíš, jak tenhle velký průšvih zase vyžehli. Už zbývají jenom 2 hodiny do začátku konference. Potřebujeme šmitku dostat zpátky. Nezáviď. Ty máš rýmu? To mě podrž. Co? Co je to? Říkám to nerada, ale obávám se, že to je nějaká kletba. Paní Schmidt Gessenweinová? Na neštěstí ano. Můžeš prosím dát pryč tu kočku? Moje alergie, já to nevydržím. Co to máte na sobě? Vy jste byla ve Felixově penálu? Ano. A musím ti říci, že 4 byla pro tebe až moc dobrá. Tu práci si vůbec nepsal, takže to máš za 5. Co na mě tak koukáš? Co ode mě chceš? Už jste viděla záchodovou mísu zevnitř? Nebo se opalovala na grilu? Mario Henningu, co to říkáš? To nemůžeš udělat. To přece nejde. Varuji tě. Vy vůbec netušíte, co jsem v duchu s váma už všechno provedl.
Já to celé do podrobností povím tvému otci. Myslím, že ho to potěší. Stejně jako většinu žáků. Nemají tu auto. To ale neznamená, že je sám. Přesto to musíme zkusit. To nemůžeš udělat. Tahle je za to, že nás prudíte. A tahle za vaši nafoukanost. Nech už toho, já se ti omlouvám. Zamítá se. Tahle je za vaše nudné vyučování. Ještě s vámi nejsem hotovej. A můj had se taky ještě nenajedl. Elo, co chceš? Tu panenku. Milá Elo, myslíš, že jsem tak blbej? Proč vůbec pomáháš Felixovi? Protože tvůj táta jinak naši školu nechá zavřít. Kdybys byla ke mně trochu milejší, tak bych mohl zařídit, abys na škole zůstala. Fakt? Myslíš, že by to nějak šlo? Jo. Ty seš jediná holka v celý třídě, která je docela v pohodě. A budu muset vstoupit do nějakého gengu? Ne, ten gang se ruší. A proč? Robertovi rodiče jsou pořád Schwartz a Chrisovi jsou takový revolucionáři. To není moc elita. To zní jako... by mezi náma přece jen mohlo něco vzniknout. Tak pravdu, máš šmitku? No jasně. Díky, Mario, to mi už stačí. Co? Právě jsi se přiznal k únosu. Hej, okamžitě mi to dej! Stoj, Felixi! Otevři ty dveře! Šmitko? Otevři! Pust mě dovnitř! Otevři ty dveře! Živej se, odsud nedostaneš! Kde je? Otevři! Šmitko! Felixi, jsem tak ráda, že tě vidím! Tak tady jste! Felixi, otevři! Teď musíme vymyslet, jak vás odsud dostat. Tak otevři, slyšíš? Mám nápad. Co? Tak to v žádném případě! Šmitko, důvěřujte mi. Koukej, otevři, dělej! Dámy a pánové, vítám vás velmi srdečně na naší mimořádné školní konferenci. Jak už vidíte, na volbě této místnosti v budoucnu se tu dost věcí změní. Je mi opravdu velmi líto, že vám nemohu přinést žádnou lepší zprávu. Je směšné, jak se tu v posledních letech zacházelo s potenciálem... Já tam dovnitř nemůžu jít. Celý školní trakt... Prosím, potřebujeme Šmitko zase zvětšit.
ale údržba této budovy... Musíte školskému radovi říct, že máte dost žáků. Že by se do ní mohl celý takový... Pane Leonarde, prosím. Já jsem přesto dlouho bojoval za udržení této... Nejde to. Protože má za sebou... Dobře mi, tak. Je mi opravdu velmi líto, že pro vás nemám žádné lepší zprávy, ale musím přesně dodržovat právo a zákony. Vaše škola má prostě příliš málo žáků a proto musíme tuto školu i hned zavřít. Co tím chceš říct? Víte, co mi ten Mario všechno provedl? Něco takového přece nemůže být jen tak. To je hold prostě Mario, naprostej magor. On se mnou zúčtoval za věci, které jsem provedla vám všem. Zmizím jako Hulda Štekbartová. Nikdo mě nebude postrádat. Tím se pomůže všem. Ne, tím se nepomůže nikomu. Jděte dovnitř a zastavte školskýho radu. Jako učitelka jsem selhala. Já už tuhle školu nemůžu vést. Nikdo toho nelituje víc žáku. Než já. Kdo ti dovolil takhle se vtrhnout? Omlouvám se, ale je to důležité. Tady. Doktorka Schmidt-Gessenweinová mě přijala. Gymnázium Otto Leonarda má zase dost žáků. Vy tu školu nesmíte zavřít. Co je toto za dětské divadýlko? S tím podpisem jsi mohl dát trochu víc námahy. Co když jsi nemůžu strhát? Opravdu si myslíš, že by se tu paní Schmidt-Gessenweinová neobjevila, kdyby chtěla sama zavření školy zabránit? Kdyby mohla, tak by určitě přišla. A co jí, prosím tě, tak důležitého mohlo zabránit v tom, aby se tohoto zasedání zúčastnila? Ona je... Tak já ti to povím. Tvoje učitelka včas pochopila, že nemůže zadržet běh věcí. Proto přijala své povýšení do školského úřadu. Co? To by neudělala. Ale ano. Já jsem jí kladnou odpověď na její žádost včera osobně doručil. Co? Ona se vážně ucházela o jiné místo? Toto je kopie odpovědi. Má na to právo, aby si kariérně polepšila, nemyslíš? Zřejmě už vás žáků měla prostě pokrk. Dámy a pánové, tím bylo myslím řečeno vše a přeji vám krásný den. Co teď bude s naší školou? Zatem může myslet vážně tohleto. No tak, řekněte nám to, ha? Ha! Co se to tu děje? Paní Schmidt-Gessenweinová, co se vám to pro boha stalo? Ha, na chvilku jsem si myslel, že jste se zmenšila. Vy jste prokletý, stejně jako já. Pane Scholze, tak tomu nerozumím. On zmizel. Felixi? Byl tam zase ten blesk, ale Schmidtka se nezvětšila. Školský rada se zmenšil, otevřela se podlaha a oba je pohltila. To je mi jedno. A to Leonard bude vědět, co dělá. Tomu nerozumím. Proč teda Schmidtku nezvětšil? Nezasloužila si to. Nechala nás ve štychu. Poslechni si to. Paní Schmidt-Gessenweinová, velmi nás těší. Žádost úspěšně přijata, vyšší příjmy, místo ve školském úřadě, bla bla bla. Co to má znamenat? Schmidtka se na školu už dávno vykašlala. Chtěla jen, aby jsme ji zase zvětšili. Tomu nevěřím. Musíme ji najít. Možná, že se zranila. Nešla dovnitř, protože už měla jinou práci. Dospělí se zajímají jen o svoji kariéru a já jsem vždycky pátý kolo u vozu. Ale když nic nepodnikneme, pak nebudeme mít žádnou školu. Já ji nebudu mít stejně. Felixi, prosím, nemůžeš mě nechat ve štychu. Čau, Elo. Pane Henninku, jste to vy? Vy jste na dotek nějaký kostnatý? Pravidelně chodím běhat, ale vy se mě nedotýkáte. Cože? Pak je tu ještě někdo. Moment, mám tu někde zapalovač.
Leonardová. Zmenšená a zmizela, když ohrozila budoucnost školy. Co, zmenšená? Jo. Že by to někam vedlo? Paní Schmidt-Gesenbeinová? Zanechte mi vzkaz. Felixi, měl jsi pravdu. Pod školou je fakt něco schovaný. Potřebuju tvoji pomoc. Zavolej mi. To je ale pěkný překvapení. Chytej! No? Můžeme zavolat mámě? Jo, to by šlo. Stalo se něco? To je na další povídání. Mm-hmm. Je to kvůli škole? Mhm. Dobře, takže rodinná konference. Můžeme? Tohle uklidíme. Tak jdeme na to. Ukaž. Dobrý. Ahoj, moji chlapci. Dobré ráno, krasavice. Ráno. Víš, Felix s náma chce naléhavě mluvit. Má to něco společného se školou. Felixi, to mě mrzí. Nechceme toho po tobě moc? Ani ne. Já jsem do toho dal opravdu všechno. Jo, já přece vím, že se na tebe dá spolehnout. Nenecháš nikoho ve štychu. Jo, kromě Eli. Táta mi říkal, že prý máš příšernou učitelku. Vlastně, když ji poznáš trošku víc, tak není vůbec tak hrozná. Problém je v tom, že celá škola bude brzo zavřená. Co? Co? A kam půjdou všichni žáci? To je pravda. Felixi, prosím, nemůžeš mě nechat ve štychu. Ale když nic nepodnikneme, pak nebudeme mít žádnou školu. Teď mě napadlo, že musím jít ještě něco zařídit do školy. Čau. Přestaňte mě okamžitě obtěžovat. Já nic nedělám. Předete. Já že předu? Tady je můj zapalovač. Pod školou je fakt něco schovaný. Potřebuju tvoji pomoc. Zavolej mi. Elo? Elo, jsi tady? Ahoj, Felixi. Zbláznili jste se, okamžitě ji pustte. No. Je tu úkol číslo 3. Ty mi dáš Schmidtku a já budu přemýšlet, jestli ti vrátím Elu. Nemáš o ničem ani páru. Já už Schmidtku vůbec nemám. Nechce mi věřit, že se jeho táta zmenšil. Vždyť jsi Schmidtku viděl. Duch Otto Leonarda brání svoji školu. Co? Proč by měl nějaký duch bránit školu? To se zeptej svého šéfíka. Jeho táta ji nechává právě zavřít. O čem to tady mluví? Škola nebude zavřená. Jenom z ní bude elitní škola. Co? Co to znamená? Proč nepustíš Máriovým kamarádům, jak vidí situaci on? To je dobrý nápad. Tak poslouchejte. Ne,
Ten gang se ruší. A proč? Robertovi rodiče jsou pořád Schwartz a Chrisovi jsou takoví revolucionáři. To není moc elita. Kluci, takovej je svět. Já tu školu přece nezavírám. Ne, ale tvůj táta. Máte nějaký plán nebo tak něco? Nejdřív musíme najít Šmitku a snad školu zachráníme. Tak já vám pomůžu. Je to konec konců naše škola. Co to děláš? Ty jsi zrádce. Mario, to nebylo hezký, že jsi nám nic neřekl. Roberte, každý se může stát elitou. I ty. Sám si to řekl. Můj táta by nedokázal platit školní. Taky vám pomůžu. Všichni jste se zbláznili. Zavolám tátovi, určitě je v kanceláři. Jdeme. Tudy. Tam zatím musí něco bejt. Jo, musíme to odklidit. Co? Tohle všecko? Musíme se dostat do té skříně. Tak to půjde dost rychle. Jdeme na to. Zvedej! Dáme to tam. Můj mobil, to je záchrana. Ha, kde jsem? Dobrá otázka. Ano, kde to vlastně jsme? Kruci, je tu slabý signál. Zkusím aspoň poslat zprávu. Co je to? No, hustý. Jo. Páni. Synete Duci a Puero. Nech se vést. Vést dítětem. Vést dítětem. A Puero dítětem. To je starý školní heslo. Ta druhá půlka všude chyběla. Ten o to je mi čím dál tím sympatičtější. Co chceš dělat? Páni. To je ten parkour. Parkour? Počkejte, ukážu vám to. Proč jsem ho neposlouchala? Haló? Je tam někdo? Tak my jsme tady. Pomoc! Potřebujeme pomoc! Slyšíte to? Odkud to jde? Tady jsme! Jde to odsud? Slyší nás někdo? Pomoc! Asi jo. Paní Schmidt-Gesserweinová? Felixi? Slyšíš nás? My jsme tady dole! Jo, už jsme na cestě. Mario, co ti je? Jdeme. Páni, hustý. Vypadá to jako zeměpisná učebna. Tamhle to pokračuje. Jo. Haló! Haló! Tati! Tati! Už jdeme! Díky bohu, není žádný důvod panice. Tady někde by měl vejít. Tady. To musí být nějaký úkol. Eiffelovka. Tu znám, ta je ve Francii. Musíme vyřešit 3 úkoly. A pováž se! Mario, musíš si pospíšit, tam přišel.
Hoří! Hoří! Hoří? To znám, to je Taj Mahal. A je v Indii. Je v Číně. Aha. O můj bože, konev s olejem. Ah, Sfinga, myslím, že stojí v Gíze. Přesně. A Gíza je... Počkej, Gíza je v Egyptě. Jo. Musíme skočit dolů. Vám se to povídá v tom brnění. Já mám ale hrůzu z výšek. Koukejte se vzpamatovat. Co? Topinka nebo žrádlo pro kočky, to je teda výběr. Socha svobody, tam jsem byl. To je v New Yorku. No. Další místnost. Jo, matika. No. Tati, musíme vyřešit jeden úkol s matiky. Na co čekáš, Mario? Ne, nech to dělat Felixe. Felix to umí. Elo, potřebujeme hned kostku. Kostka to není. Ale my ji potřebujeme. Nebo ne. Přines mi to modrý tam napravo. Felixi, jak jsi daleko? Proč bych vás měl zachránit, když jste nás nechala ve štychu a odcházíte na školský úřad? Školský úřad? Ty myslíš tu moji starou žádost? Díky. Chrissy, potřebuju tu žlutou, co je veprostřed. Roberte, pak tu zelenou. Mario, tu červenou. Co znamená starou? Prastarou! Ta je ještě z doby, kdy to se školou nešlo z kopce. To už je dávno. Aha. Tehdy jsem žádně vnímala jenom jako předáčky. No a teď? Teď vím, že jsem chtěla líp naslouchat, pak by to nikdy nedošlo tak daleko. Vlastně všem jsem vám měla líp naslouchat. Já ti říkala, že nás nenechá ve štychu. Tak jsem se splet. Promiň, Elo. V pohodě, to se může stát každému. No! My tady zemřeme! Rychle, pospíš si! Strčej tam! Musíme jim pomoct. To je zase tam. Tamhle jsou. Pomoc, rychle! Ta konev na olej už jde! Rychle, už jdou! Opatrně! Dělej! Dělej, rychle! Nemůžu ven! Tak ne. Moc děkuju. Mě vůbec nemusíte děkovat. Říkala jsem vám, že to Felix dokáže. Tomu sama nevěříte? Mario, řekni, kdo nás zachránil? Mluv pravdu. Dobře. Vlastně jsme to byli my všichni. Jasně. Jo, vlastně. To je pravda. Ten parkour byl opravdu fantastický. Viděli jste tu skluzavku? Ta zeměpisná místnost má něco do sebe. A ten trik, ten byl... Paní Schmidt-Gessenweinová, ano? Rádi bychom začali. O, pardon. Teď byste oba dva měli přísahat, že školu Otto Leonarda nezavřete. Když to není nic jiného. Jo, my tu školu... My tu školu zavírat nebudeme! Jaké štěstí! Tati? Pane školský rado, to mě moc mrzí. Musíte to myslet vážně. Jo, jasně, slibuji! Pane Leonarde, moc mě to mrzí. Snažte vás, prosím, obdivuji vás nade všechno. Tati. Vězte mi, že každá Tati. Škola by na vás byla pyšná. Prosím, zvětšete mě. Tati. A,
Já jsem zase velký, to je skvělé. Kde pak jsi? Hulda Štechbartová? Ona je tady? Huldo! Tak tady jsi, Huldo. Hulda je ta kočka. Co tu děláte? Paní ředitelko, vy jste zase tady? Už jsem si dělal starosti. Vidíte? Přece jen vás někdo postrádal. Kde jste byla celou dobu? A co to máte nám? Jo, tohle... To je dlouhá historie. Ale mohla... bych vám jí vyprávět při šálku šalvějového čaje. Šalvějového? Miluju šalvějový čaj. Řeknu vám, vy můžete nosit všechno. Není to překrásná slavnost? Pane předáku, děkuji vám za všechno. Mami! Ahoj, zlato. Co ty tady děláš? Nemůžu propást slavnostní přijetí našeho syna na školu. Ale nepraštěla jsi s tím projektem. Od teď budu svou práci dělat z domova. Z domova? Z domova? Jo! Začíná to. Už to bude. Milé děti, milí rodiče, milí kolegové, vítám vás zde na slavnostním znovuotevření učebního parkouru od Leonarda. Jo! Jo! Vážená paní ředitelko Schmidt-Gesenweinová, byla byste tak laskavá a řekla pár slov o budoucnosti naší školy? Naše školní heslo to vlastně říkalo po celou dobu naprosto správně. Jen se někde ztratila jeho část. Nech se vést... dítětem. Za tento poznatek vděčím zde přítomnému Felixi Předákovi, kterého jsem k nám málem nepřijala, ačkoliv si zaslouží, aby na tuto školu chodil. A tím se dostáváme k dalšímu bodu programu. Zakladatel naší školy Otto Leonard by nejspíš řekl, přál bych si, abychom my všichni měli společně na naší škole trochu legrace. Oh, bravo! Pane Leonarde, nemohli bychom tu vaši školu udělat přeci jenom o něco elitnější? A třeba tu zřídit aspoň jednu třídu pro vybrané děti z lepších poměrů? Myslíte, že ten školní duch s tím souvisí? Hulda Štechbartová? Ne. Co ty tam děláš s těmi prsty? Pokouším se vás zase zvětšit. Aha. Víte, myslel jsem, že mi budete vděčná a zapomenete na ten včerejší večer. Věř mi, že zapomnětlivá jsem nikdy nebyla. Ani slovo!
Říkal jsi něco? Ne, nahlas jsem přemýšlel. Spadl jsi z postele? Dá se to tak říct, jo. Můžem se společně nesnídat? Ne, já si udělám chleba s tvarohem. Do školy. Chleba s tvarohem? Mhm. Odkdy si dáváš svačinu? Mám to rozpůlit? Ne, díky, to je dobrý. Tak to na oťáku chodí. Mají tam svý zásady. Tahle stará čarodějnice. Chceš tam hodit? Ne, vezmu si skateboard. Čau, tati. Okamžitě mě pust ven, vždyť se utopím z tvarohu. Můj kozdým, mám důležitou schůzku. Nechám tě vyhodit ze školy, jen jak to bude možné. Ty jsi opravdu dno mojí učitelské kariéry. No. By se ti líbilo, co? Odkráglovat svoji učitelku. Stejně tím svoje problémy nevyřešíš. Dávej pozor na moje věci, ještě je spálíš. Ať se nesrazí. Ticho. Já vás odnesu do starého kabinetu a když vás nezvětším, tak si spěte třeba v odpadkovém koši. Víc pro vás udělat nemůžu. A pokračujeme dál. Pojďte dovnitř. Jen pojďte. S vaší finanční pomocí tu vytvoříme něco opravdu jedinečného. Exkluzivně pro děti, jako jste vy. Tato místnost se už léta nepoužívá. Otto Leonard asi měl o kolečko víc a udělal tady takové africké muzeum. Vyhodíme tyhle krámy na smetiště a postavíme tady velký klub pro rodiče žáků. Bude vás to něco stát, abyste se mohli přihlásit své děti. Co se to děje? Michalský, udělejte něco! Idiot! Je mi to opravdu moc líto. Je mi to líto. Ukáž, odsud ti to. Někdo tu je. Cože? Kdo je to? Ten, co jste ho nechtěla potkat. Právě utírá z ostatních mejdlovou pěnu. Školský rada? Ten tu nemá co pohledávat. Věřit mu, že mu zakazují sem vstupovat. Proč bych se měl hádat se školským radou? To nestačí, že mě vyhodíte vy? Když mu to neřekneš, tak nebude žádná škola, ze které tě vyhodím. Co? Zakazují mu sem vstupovat, tak už dělej. Co tu chceš, chlapče? Nemáš být ve třídě? Mám, ale musím vám něco vyřídit. Od Schmidtky, od Schmidt Gessenweinové. No, tak na to jsem zvědavý. No, ona vám zakazuje sem vstupovat. Schmidt Gessenweinová mi zakazuje sem vstupovat? No já snad prasknu smíchy. Ta stará dračice tě sem poslala? No není úplně nemožná? Synku, možná znáš Maria, je asi tak stejně starý jako ty. Ten mi vyprávěl věci. Můžeš své učitelce vyřídit, že odhlášení Maria ve školském úřadě už bylo zpracováno. Vaše škola má teď málo žáků. Zítra na školní konferenci se to dozvíte. Škola se bude zavírat. Dobře, vyřídím jí to. Výborně. A my budeme pokračovat. Díky, chlapče. Prosím, pojďte. Jen pojďte. Chtěl bych vám něco ukázat. Toho bude litovat. Jdi dovnitř. Tak moment. Oh.
Co to znamená, škola se bude zavírat? Ještě to není potvrzené. Já v Sharantropu tuhle školu potřebuju. Myslíš si, že si nechám od tohohle náfuky vzít svou školu? Ten ještě uvidí. Tu svou elitní školu si může otevřít jinde. Chce elitní školu? Ano. Takovou, kde mohou být děti stejně hloupé jako ty, ale na rozdíl od tebe mají peníze. Ale teď máte o jednoho žáka míň. To je jenom další úskok toho intrikána. Musíte mě přijmout. Ty budeš brzo psát písemku z matematiky a to vidím černě. Co? Vy mě chcete vyhodit, i když mě potřebujete? Pravidla jsou pravidla. Jak byla jednou zavedena, tak platí. Co to děláš? Jak to zacházíš se svými věcmi? Takhle si zničíš všechny tušky. Auu! Pomůžete mi tu písemku napsat? To mě ani nenapadne, abych ti pomohla. Já si od vás nenechám vzít svoji poslední šanci. Budeš to mít za pět, to ti garantuju. A vymyslím pro tebe zvláštní trest. Vy teď budete můj tahák. To ani omylem. To jo, nebo zůstanete malá. Pomůžu vám, až pomůžete vy mně. Půjčme to na chvíli. Ahoj. Tak už ses rozhod, holky nebo ty blbečci? A jiná možnost není? No jo, normální tu není nikdo, ale škola je v pohodě. Opravdu? No, je trošku divná, ale většina je tu ráda. I se Šmitkou. Proč jsi musel přestoupit z jiný školy? To je tak trochu moje věc. Promiň, jsem zvědavá. Já vím, všichni to říkají. Ne, v pohodě. Jen na to nejsem pyšnej. Mario, odpal s tím. Musím se ještě podívat do penálu. Jo? A co tam máš? To je jen... Tvoje věc, tak promiň. Felixi, jestli mě okamžitě nepustíš ven, tak si nepřej vidět, co s tebou udělám. Tak, milé děti, je mi to samozřejmě velmi líto, že tak najednou musíte u mě psát písemku. Ale myslím, že jsem pro vás vybral několik opravdu, opravdu pěkných a zajímavých úkolů a přeju vám hodně štěstí a příjemnou zábavu. Co to má být? Proč vám nedal práci, kterou jsem připravila? Co tam mám napsat? S tím ti nepomůžu. Je to tak lehké, že by to měl napsat i někdo s tak malým mozečkem, jako máš ty. Když mi nepomůžete, tak já vám taky ne. Tak už konečně začni pro Boha něco psát. Jo. Je to tak správně? Až na tu neuvěřitelnou čmárenici? Překvapivě ano. Tak to by mě nenapadlo. Hej. Zkouška odvahy číslo 2. Napíšeš za nás naše práce. Zbláznil ses? Nezapomeň. Co si to vůbec myslí? Musíte mi s tím pomoct. To naprosto nepřipadá v úvahu. Já ale nemůžu zvládnout napsat sám 4 práce. Pro takové rošťáky bys neměl dělat vůbec nic. I když... Nebyl to ten vyvedený synáček pana školského rady? Musím to napsat aspoň na 2, aby se mnou vůbec mluvili. Tak pomůžete mi? Ale jistě, ráda. Ráda ti pomůžu. Takže 4 256 789. Opravdu? 8 660 100. Moje pero. Oh,
Ale díky, že jste mi pomohla. A jak bude tvůj plán pokračovat teď? Když mě přijmete, tak vás zvětším. Budete mít dost žáků a já budu mít školu. Jak bys to chtěl, prosím tě, provést? A vůbec podívej se, jak vypadám. To je přece jenom trochu inkoustu. Ze všeho nejdřív půjdeme do butiku a koupíš mi nové šaty. Já nebudu kupovat žádný ženský šaty, to je mega trapný. A ani nemám tolik peněz. Šetřím si na... Něco mě napadlo. Prosíme pana Majera, aby se dostavil do kase. Tady, to je asi vaše velikost. Ale to jsou ty nejhnusnější šaty ze všech. Taxi. Taková náhoda. Ahoj, Elo. Líbí se ti panenky? Panenky? Jo, tahle, ta není pro mě. A pro koho? Pro jednu holku. Ty už máš holku? Je to moje kamarádka a má menší problém. Problém? Jo, ne, narozeniny, jo. Ty chceš dát svý kámošce k narozeninám panenku? To je sladký. Musím to jít zaplatit. Ty jsi tam něco ukradl? Co? Ne. Co budeš dneska dělat? Musím ještě do školy. Aha, tak to máme stejnou cestu. Jedu tudy. Já taky. Schmidt-Gessenweinová? Schmidtko, jste v pořádku? Ne, Schmidtko. Vy nemůžete... Schmidtko! Schmidtko? To má být jako kdo? Mám radost, že už zase remcáte. To je teda hustý. Elo Borsigová, co je to za způsob vyjadřování? Paní Schmidt-Gessenweinová se zmenšila? Jo, a teď to brzo bude vědět celá škola. No, to je teda síla. Musíš mi všechno vyprávět. Jak se to stalo? Nemám jinou možnost, co? Ne. Co teď chcete dělat? Kde je vlastně paní Schmidt-Gessenweinová? Co se to tu děje? Přece nemůžete v těchto zastavení hrát. Prosím, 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 přestaňte! Dočkáte se zítra na školní konferenci, se dozvíte úplně všechno! Nemůže někdo ty zatracený dveře otevřít? Proč tam teda šel? Pojď rychle. Dobře. Udělala jsem, co jsi chtěl. Teď si přeji, abych se zvětšila. A neodporuje to náhodou fyzika? No jo, trojka. Zabiju tě, felino. Herbie, lepší trojka. A Alfons, 2+. Gratuluji. Pozor! Stoj! Sesty! Uni! Maka! Seš moc pomalej. Tohle si teda přehnal. Nech ho bejt! To je jenom mezi klukama. No. Nech mě, ty blbečku! Au! Proč jsi nás takhle podrazil? Takhle jsem to neplánoval. Můj parťák mě nechal ve štychu. Jo? Co jsi to měl v tom penálu u mobilu? To ti nemůžu říct. Tak komu vděčím za tu čtyřku? Dělej, řekni to! Ne! Felixe, řekni jim to!
Držte ho pevně. To je panenka? To je takovej můj talisman. Vypadá jako šmitka. Předáku, ty jsi fakt divný. S tebou nechceme mít nic společného. Vrať mi tu šmitku. Teda můj talisman. Zapomeň, Felinko, tu dostaneš teprve tehdy, až vymyslíš, jak tenhle velký průšvih zase vyžehli. Už zbývají jenom 2 hodiny do začátku konference. Potřebujeme šmitku dostat zpátky. Nezáviď. Ty máš rýmu? To mě podrž. Co je to? Říkám to nerada, ale obávám se, že to je nějaká kletba. Paní Schmidt Gessenweinová? Na neštěstí ano. Můžeš prosím dát pryč tu kočku? Moje alergie, já to nevydržím. Co to máte na sobě? Vy jste byla ve Felixově penálu? Ano. A musím ti říci, že 4 byla pro tebe až moc dobrá. Tu práci si vůbec nepsal, takže to máš za 5. Co na mě tak koukáš? Co ode mě chceš? Už jste viděla záchodovou mísu zevnitř? Nebo se opalovala na grilu? Mario Henningu, co to říkáš? To nemůžeš udělat. To přece nejde. Varuji tě. Vy vůbec netušíte, co jsem v duchu s váma už všechno provedl. Já to celé do podrobností povím tvému otci. Myslím, že ho to potěší. Stejně jako většinu žáků. Nemají to auto. To ale neznamená, že je sám. Přesto to musíme zkusit. To nemůžeš udělat. Tahle je za to, že nás prudíte. A tahle za vaši nafoukanost. Nech už toho, já se ti omlouvám. Zamítá se. Tahle je za vaše nudné vyučování. Ještě s vámi nejsem hotovej. A můj had se taky ještě nenajedl. Elo, co chceš? Tu panenku. Milá Elo, myslíš, že jsem tak blbej? Proč vůbec pomáháš Felixovi? Protože tvůj táta jinak naši školu nechá zavřít. Kdybys byla ke mně trochu milejší, tak bych mohl zařídit, abys na škole zůstala. Fakt? Myslíš, že by to nějak šlo? Jo. Ty seš jediná holka v celé třídě, která je docela v pohodě. A budu muset vstoupit do nějakého gengu? Ne, ten gang se ruší. A proč? Robertovi rodiče jsou pořád Schwartz a Chrisovi jsou takový revolucionáři. To není moc elita. To zní jako by mezi náma přece jen mohlo něco vzniknout. Tak pravdu. Máš šmitku? No jasně. Díky, Mario. To mi už stačí. Co? Právě jsi se přiznal k únosu. Hej, okamžitě mi to dej. Stoj, Felixi! Otevři ty dveře! Šmitko? Otevři! Pusť mě dovnitř! Otevři ty dveře! Živej se, o co... Nedostaneš! Kde je? Otevři! Šmitko! Felixi, jsem tak ráda, že tě vidím! Tak tady jste! Felixi, otevři! Teď musíme vymyslet, jak vás odsud dostat. Tak otevři, slyšíš? Mám nápad. Co? Tak to v žádném případě! Šmitko, důvěřujte mi.
Koukej otevřít, dělej! Dámy a pánové, vítám vás velmi srdečně na naší mimořádné školní konferenci. Jak už vidíte, na volbě této místnosti v budoucnu se tu dost věcí změní. Je mi opravdu velmi líto, že vám nemohu přinést žádnou lepší zprávu. Je směšné, jak se tu v posledních letech zacházelo s potenciálem... Já tam dovnitř nemůžu jít. Celý školní trakt. Prosím, potřebujeme Šmitko zase zvětšit. Ale údržba této budovy... Musíte školskému radovi říct, že máte dost žáků. Že by se do ní mohl celý takový... Pane Leonarde, prosím. Já jsem přesto dlouho bojoval za udržení této... Nejde to. Protože má za sebou... Dobře mi, tak... Je mi opravdu velmi líto, že pro vás nemám žádné lepší zprávy, ale musím přesně dodržovat právo a zákony. Vaše škola má prostě příliš málo žáků a proto musíme tuto školu i hned zavřít. Co tím chceš říct? Víte, co mi ten Mario všechno provedl? Něco takového přece nemůže být jen tak. To je hold prostě Mario, naprostej magor. Ne, on se mnou zúčtoval za věci, které jsem provedla vám všem. Zmizím jako Huldaštek Bartová, nikdo mě nebude postrádat, tím se pomůže všem. Ne, tím se nepomůže nikomu, jděte dovnitř a zastavte školskýho radu. Jako učitelka jsem selhala. Já už tuhle školu nemůžu vést. Nikdo toho nelituje víc žáku. Než já. Kdo ti dovolil takhle se vtrhnout? Omlouvám se, ale je to důležité. Tady. Doktorka Schmidt-Gessenweinová mě přijala. Gymnázium Otto Leonarda má zase dost žáků. Vy tu školu nesmíte zavřít. Co je toto za dětské divadýlko? S tím podpisem si mohl dát trochu víc námahy. Co když se nemůžu strhat? Opravdu si myslíš, že by se tu paní Schmidt-Gessenweinová neobjevila, kdyby chtěla sama zavření školy zabránit? Kdyby mohla, tak by určitě přišla. A co jí, prosím tě, tak důležitého mohlo zabránit v tom, aby se tohoto zasedání zúčastnila? Ona je... Tak já ti to povím. Tvoje učitelka včas pochopila, že nemůže zadržet běh věcí. Proto přijala své povýšení do školského úřadu. Co? To by neudělala. Ale ano. Já jsem jí kladnou odpověď na její žádost včera osobně doručil. Co? Ona se vážně ucházela o jiné místo? Toto je kopie odpovědi. Má na to právo, aby si kariérně polepšila, nemyslíš? Zřejmě už vás žáků měla prostě pokrk. Dámy a pánové, tím bylo myslím řečeno vše a přeji vám krásný den. Co teď budeš s naší školou? Nemůže myslet vážně tohleto. No tak, řekněte nám to, ha?
se to tu děje? Paní Schmidt-Gesenweinová, co se vám to pro boha stalo? Ha! Na chvilku jsem si myslel, že jste se zmenšila. Vy jste prokletý! Stejně jako já! Pane Školce, něco děl? Tak tomu nerozumím. On zmizel. Felixi? Byl tam zase ten blesk, ale Schmidtka se nezvětšila. Školský rada se zmenšil, otevřela se podlaha a oba je pohltila. To je mi jedno. A to Leonard bude vědět, co dělá. Tomu nerozumím. Proč teda Schmidtku nezvětšil? Nezasloužila si to. Nechala nás ve štychu. Poslechni si to. Paní Schmidt-Gesenweinová, velmi nás těší. Žádost úspěšně přijata, vyšší příjmy, místo ve školském úřadě, bla bla bla. Co to má znamenat? Schmidtka se na školu už dávno vykašlala. Chtěla jen, aby jsme ji zase zvětšili. Tomu nevěřím. Musíme ji najít. Možná, že se zranila. Nešla dovnitř, protože už měla jinou práci. Dospělí se zajímají jen o svoji kariéru a já jsem vždycky pátý kolo u vozu. Ale když nic nepodnikneme, pak nebudeme mít žádnou školu. Já ji nebudu mít stejně. Felixi, prosím, nemůžeš mě nechat ve štychu. Čau, Elo. Pane Henningu, jste to vy? Vy jste na dotek nějaký kostnatý? Pravidelně chodím běhat. Ale vy se mě nedotýkáte. Cože? Pak je tu ještě někdo. Moment. Mám tu někde zapalovač. Co je to? Hudaštek Bartová. Zmenšená a zmizela, když ohrozila budoucnost školy. Co, zmenšená? Jo. Že by to někam vedlo? Paní Schmidt-Gesenweinová? Máš strach ze Schmidtky, co? Je to přece jen loser. Felixi, to je tvoje poslední šance. Jinak se musíme přestěhovat. Felinka! Bože, Michalský, co se děje? Ještě pracujete? Opravuji úkoly. Jedna z mála radostí v životě učitelky.
Neměla byste tu zůstávat tak dlouho do noci. Vaše péče mě těší, ale já to zvládnu. Dobrou noc, pane Michalsky. Jak si přejete? Dobrou noc. Koukej zmizet, Huldo. No. S kým to tam mluví? No, s tím duchem, co tu straší. Hulda Štechbardová? Ta tu kdysi byla ředitelka. A teď straší ve starým kabinetě, odkud? Musím zamávat. Kdo věří na takové blbosti? On se tam má fakt vloupat? A co by se mohlo jako stát? Vždyť mu tady děláme zeď. Jsem vevnitř. Pojďte si, jestli si troufáte. Je to tu síla. To jsi ty. Felix Předák. Ajaj. Můžeš mi vysvětlit, co děláš uprostřed noci v místech, kam je vstup zakázán? Asi jsem nějak zabloudil. A moje hodinky, teda baterka mýho mobilu, Nelži mi. Ty tam něco schováváš. Mm-mm. Vloupání, lež, krádež. Tak to bychom měli. Během prvního dne si porušil tolik pravidel jako žádný jiný žák. Jdu zavolat tvým rodičům. Ne, prosím, ne. Ne na to, ne na to. Co tomu mláš? Mluv jasně a zřetelně. Jak to vlastně říkal? Mám si ji prostě představit. Pokud nepředložíš okamžitě nějaké pochopitelné vysvětlení své přítomnosti, pak je moje rozhodnutí pevné. Představuju si ji. Pak mi nezbývá žádná jiná volba. Úplně malinká. Uh-huh.
Paní Schmidt-Gessenweinová? Kam jste zmizela? Co se to stalo? Felixi? Mario? Tady jsem! Drsnej barák, co? První zkoušku odvahy se zvládnu, kámo. Nevím, jestli budu dělat druhou zkoušku. Bylo to tu dost příšerný. Byla tu Hulda Štechbartová? Já ji zabiju! Ne. Šmitka. Šmitka! To nebyl for? Radši vypadneme. Au, co to je? Pojďte nejméně 20 kilo žvíkačky. Sem. To tam nepatří. Takhle. Albo sem. Vypadá dobře. Což jedeš tak pozdě, he? Já ti musím něco říct. O škole. O, Felixi. Slíbil jsi mi, že se budeš snažit. Jo, a to jsem taky dělal. Ale je tam pár takových týpků a oni... Pojď sem. No pojď sem. Povídej, co se stalo? Byla to zkouška odvahy. Řekli mi, že když ji neudělám, tak jsem loser. Měl jsem jim zamávat ze starého kabinetu. Co? Ty ses tam měl vloupat. Jo, já z toho taky neměl dobrý pocit, ale... Pak jsem se lehce dostal dovnitř a myslel jsem, že v noci nikdo ve škole nebude. Dostal jsem se až do starého kabinetu, ale pak mě tam nachytala Šmitka. Bylo to fakt divný, najednou totiž zmizela, ale předtím mi docela dost vynadala. Felixi, to byl přece tvůj první den na oťáku. Jo, já vím. Byl jsem dost nervózní. Dělej do soustředce. Co máš dělat? Přemýšlej. Přitom jsem ten příklad. Musíš si stanovit priority. To od ní bylo sprostý. Kde je záchod? A tak. Na co jsou ty políčka? Vezmi houbu. To jsem si dokonce vzpomněl na tu tvoji radu. Nechtěl jsem, aby byla nahatá. Prostě jsem nechtěl mít strach z tý starý... Starý kozy? Mhm. Když si budou myslet, že z ní mám strach... Sakra. Máma. To by mohlo jít. Rychle. Dělej. Dobře, a tam o tom nebudeme mámě říkat, jo? Rozhodli jsme se, že máma postaví svůj projekt v Americe a my dva se s tím musíme vypořádat, jo? Jasný? Zítra zavolám do školy. Můžem? Jo. Ahoj, kluci. Ahoj, mami. Ahoj, krasavice. No, dneska se mi o vás zdálo. Jak se máte? Dobře, až na pár maličkostí. Je všechno v pořádku? Jo, všechno v pořádku, hlavně v té nové škole. Jo, jen počáteční obtíže. To je přece, to je normální. To je normální. Měl jsi ve škole jen špatné období, to zvládneš. Jenomže matiku si mi vždycky vysvětlila. A na oťáku mě asi nepřijmou. Proč by tě neměli přijmout?
Jo, ještě to není jistý. Co? Ne, úplně. Ale v Sharntropu už jiná škola není. Já se okamžitě vrátím. Ne, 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 to v žádném případě. Když to na oťáku neklapne, tak se musíme přestěhovat. Ne, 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 mami, prosím, já ty to zvládnu. Ty musíš ten svůj projekt dodělat. My to tady nějak zvládneme. Petře, ale ty musíš taky pracovat. To dopadne dobře, neboj. Koukni se. No. No a není to trošku odvážný? Jo, má to tvar toho stromu, co stojí tady v popředí. Kde mám tu bonsai? Tu jsem měl... Fuj, co to je? Jeden litr šalvějového čaje. Mami, je mi to líto, ale já to zvládnu. Řekneš mi ale, kdybych měla přijet. Jo, ale já to dokážu. Pojedu na plný plyn. Ty jsi docela vyrostl, víš to? Musíš postavit ten dům. Ahoj, sladoušku. Neříkej mi sladoušku. Dobrou, mami. Dobrou noc. To bylo těsný. Ano. Co to má být? Nejvyšší čas vstávat! Hop, hop, hop! Co je to? To je zlej sen? Dalo by se to tak říct. Co, prosím? Že je to hodně zlý sen! To není sen. Co jsem to jenom udělal? Co říkáš? To jsem byl já. Já si včera přál, abyste byla malá. Přestaň na mě řvát, já přece nejsem hluchá. Nikdo nemůže někoho zmenšit přáním. To odporuje fyzikálním zákonům. Kromě toho, jak bys to udělal? No, já si vás nechtěl představit nahatou a tak jsem si vás dvěma prsty v duchu zmenšil. Takhle. Obleče, potřebuju okamžitě snídani. Co si to za hrubiána? Nemůžeš být trochu opatrnější? Tohle má být kuchyně? To je ale odporné. Já chci šalvějový čaj a kneky brod s tvarohem a mysli. Toto určitě nemáme. Kdy jste tu naposledy uklízeli? To je odporné. Ten tvaroh si vezmu jen, pokud je zavřený. Nebojte, my nic špatného nejíme. Tak dobrá. Musíme co nejrychleji zpátky do školy, to je jediná možnost. Ztratím autoritu, jestli mě takhle někdo uvidí. Pomoc, zmenšil jsem učitelku. Jo, páni, tak rychlí, tu ještě.
ještě nikdo nebyl, to bude skvělý mezičas. To bylo těsné, ale on to zvládnul. A teď nádherná zatáčka. A stroj se ještě jednou otočil kolem své osy. Dámy a pánové, něco takového jsem teda ještě nikdy neviděl. Jo, pokud neudělá žádnou chybu, bude to nový světový rekord. A myslím, že se už nic nestane. Felixi! Zaspali jsme, dneska je... Jo, první školní den. Přesně tak, pojď, dělej. Ještě tričko, pojď. Dobře. Ne, tohle ti poslala máma. Skvělý. Budeš v něm frajer. Tak dělej, dej si ruku, bundu. Snídaně, je důležitá, dělej. Musíš se soustředit na vyučování, jasný? Pozor, tati! A dodržuj pravidla, jo? Mhm. Červená! To nemají v té škole žádný záznamník? O, Felixi, vyhodili tě ze školy, protože jsi hrál hry během písemky. Jestli chceš být pilotem, tak to vypni a nahoď vrtuly. Je to... Moje poslední šance. Jinak se musíme přestěhovat. Já jsem četl, že pilotní zkoušky jsou těžký. Možná, že budu něco jinýho. Co? Vždyť už odmala chceš... Budu dávat pozor, jo? Nech se vést. Haló? Tudy. A já myslel, že zakladatel téhle školy měl rád děti. Jdeme. Tamhle. Co tu děláte? Dobrý den. Jmenuji se Předák, to je můj syn Felix. Má tady dneska nastoupit do školy. My se chtěli ohlásit u ředitelky, ale máme trošku zpoždění. Tak to jste tady špatně. Tenhle starý kabinet se už po léta nepoužívá. A opravdu? Proč ne? Musíte jít tudy a potom doleva. Jo, tak my... Děkujeme. To byl ale divný chlap. Ano, přiznávám, máme trochu zpoždění. Omlouvám se. To je totiž tak, my máme takový starý budík.
Nech se vést. Heslo naší školy, které jste viděli na vstupní bráně. Bylo to latinsky. Aha. Vyučujeme zde přes 100 let podle nejmodernějších pedagogických metod. Felix Předák. Jsi připraven se našim metodám podřídit? Jo, já bych chtěl chodit do školy sem. Abych řekla pravdu, pochybuji o tom, že jsi tu správně. Vy taky? Máme tady svoje zásady. A díky zakladateli naší školy Otto Leonardovi je zde zvykem, že každý bez ohledu na původ a školní výkon má dostat příležitost. Takže dokonce i ty. Super. Během 3 měsíců se rozhodne, zda budeš přijat. Už příští týden musíš napsat dobře 2 písemné práce, rozumíš? Mhm. Dotazy? Ano, je to tady takový tichý a prázdný. Nemáte dneska školní výlet, nebo? Zde panuje disciplína. Žádné běhání, křik a poskakování. Takže jenom dýchat a učit se. Potichu dýchat a učit se. Odveďte si na do 5B. Rád, díky. Ano. Fuh. Tak špatný to tady zase není. Au. Pardon. Doktorko Schmidt-Gesselweidová, přál bych si říct, jak rád vás potkávám. Pane školský rado Henningu, již po telefonu jsem vám sdělila, že dnes nejsem k dispozici. Budoucnost nezměníte, paní Schmidt-Gesselweidová. Pravidla jsou v této instituci nedotknutelná. Jakmile byla zavedena, platí i pro vás. Teď je hodina konzultací a pak mám vyučování. Zítra v 10 přijdu zase a pak už budete mít čas. Dostanete to písemně jako služební nařízení. To vám slibuji. Služebnímu nařízení samozřejmě vyhovím. Tenhle barák už mi leze na mozek. Zatraceně. Ty opravdu nemáš žádný důvod se smát. Mazej dovnitř. Jestli s ní budeš mít někdy potíže, tak si ji prostě představ nahatou. Cože? To dělám s lidma, když s nima mám problémy. Představuju si je nahatý, prostě nahatý. Tati, to je úplně na hlavu. Nebo v klaunském kostýmu, nebo malý, malinkatý, to funguje taky. Tak já jdu nahodit vrtuly. Kapitáne, a chovej se slušně, jo? Já jsem Felix. Ahoj, Felixi. Páni, hezký dron s kamerou. Doma k němu mám brýle. Je to jako když sedíš vevnitř. Mohl bych si to taky zkusit? To záleží na tom. Na čem? Jestli k nám patříš. Prudí tě, šéfe? Kde je to vůbec? Nějaký Felix. Je asi trochu natvrdlej. Vypadá jako loser. Budeš chodit k nám do třídy? Jo, jmenuji se Felix Předák, dneska jsem tu poprvý. Předák? To je přezdívka? Dávej bacha, Předáku, ty se nejdřív zařadíš dozadu. To bylo dobrý, zadák! Ten vtip byl opravdu dobrý. Vy jste docela drsný, co? Přesně, radši si to zapamatuj. Bacha, Šmitka už jde! Dobré ráno, paní doktorko. Co tu tak stojíš? Místo vedle Eli je volné. Je to spíš Felina než Felix. Předprdák. Felix.
Felixi, pojď k tabuli, prosím. Pamatuj, že jsi tu jenom na zkoušku. Vyndat sešity. Pište si. Délka strany A, 40 cm. Můžeš to psát do těch políček, nejsou tam na okrasu. Ale vždyť to tam mám. Znovu prosím. My tady máme i houb. Nakresli prosím kvadratickou pyramidu s rovnoramennými trojúhelníky. To je, když jsou všechny strany stejně dlouhé. Felixi! Je to špatně? Rýsovací trojúhelník. Oh. A pak ze dvou vytvoříš osmistěn a určíš mi výšku H, jasné? Jak byl ten začátek? Co tě to na té předchozí škole vlastně naučili? Máš vůbec aspoň představu, co máš dělat? Matika prostě není moje. Není prostě tvoje? Co to znamená? V matice nejsem dobrý. To jsme si už všimli. Elo, to místo vedle tebe nebude obsazené dlouho. Můžeš nám to vysvětlit? Ona je pořád taková, zvykneš si. Kdybys věděla, jak je to pro mě důležitý. Ta tě teda utřela. Nepřátelé Šmitky jsou jako naši přátelé. Fakt? Co tady děláte o přestávce? Fotbal nebo skate? Koho přesně myslíš? No vás. Dávej bacha, zadáku. Musíš se rozhodnout, ke komu patříš. K nám, k holkám, nebo můžeš patřit k těm ostatním lůzrům. Jestli chceš patřit k nám, musíš složit 3 zkoušky odvahy. Fakt? Vlastně jo, máme je všichni. A já jsem dobrovolně udělal 4. Jo, jasně. No, jdeš do toho? Tak, co je to za zkoušky odvahy? Víš to, že v téhle škole straší? No, a to mám jako chytat duchy? Ne, jenom se vloupat do starého kabinetu v noci. A co? Vloupačka? Máš strach ze Šmitky, co? Je to přece jen loser. Felinka! Okolním zákonům? Ano. Ne. Okolnosti experimentu musí být naprosto stejné. Jak chcete. Dělej, snaž se. Dělej všechno jako tehdy. Dobře. Ne na hatu. Ne na hatu. Něco musíš dělat špatně. Možná, že jsem to neudělal já. Takže jsem si to podle tebe udělala sama? A co jste vlastně tehdy Felixovi řekla? Já? To s tím nemá žádnou souvislost. My nevíme, co s tím může mít souvislost. Takže by bylo dobrý, kdybyste si vzpomněla. Slyšel jsem takový divný zvuk. No vždyť, konec konců se sem Felix vlastně vloupal. A? Chtěla jsem ho ze školy vyhodit. I když by to znamenalo, že pak školu zavřou. Zatím si stojím. Pravidla jsou pravidla. Tohle je ten zvuk. Oheň. Co? Má to něco společného s touhle koulí. A tady bych možná mohla pomoci. Pochází ze sbírky Otto Leonarda a jeho zápisky jsem si vzala domů. No co je, já je neukradla, jenom jsem si je vypůjčila. Já miluji staré knihy. S tou mzdou, co mi budou platit v nové škole, si jako první pořídíme hospodyni, miláčku. Každopádně jsem na to už dost dlouho čekala. A tobě zvýším kapesné a najdeš si rozumné přátele. Apropo, kdo je ten nový žák ve tvé třídě? Pardon. Nechutná ti?
Nový žák? Proč jsi mi to neřekl? Je tam teprve od včerejška. Nesmí nastoupit žádný žák, jinak nemohu tu školu zavřít. Doufám, že to brzy vyřešíš. Samozřejmě. Musím hned mluvit se Schmidt-Gesenweinovou. Nabídka. Udělám jí nabídku. Klíč leží pod květináčem s pelargoniemi. To by mě teda opravdu nenapadlo. Myslíš si, že jsem staromódní, co? Tamhle leží návleky na boty a ničeho se prosím nedotýkejte. Bydlíte tu sama? Kdo by tu měl jako ještě bydlet? No, třeba pan Gesenwein. Ten dům je dost velký. Vyrostla jsem tu u svého dědečka. Ten mi ten dům odkázal. To jste vy? Kdy to bylo? To jsem jako studentka vyhrála soutěž ve fyzice. Mohla jsem provádět výzkum v Americe. Proč jste to nedělala? Máma v Americe pracuje už půl roku. No, prostě jsem asi neměla tolik odvahy jako tvoje matka. To zní, jako byste toho litovala. Sníte o tom ještě někdy? Už ne tak často. Ale kdybych mohla ještě jednou... Já jsem to hrozně milovala. Celý den jenom já a moje knížky. Ty věci leží tamhle ve skříni. To... Pozor, je to všechno velmi... Zaprášené. Teda, ten pán musel asi hodně cestovat. Mm-hmm. Nikdy jsem nevěděla, jestli to jsou zápisky génia nebo blázna. Do zítřka to všechno projít nestačíme. Takovouhle jde otevřít. Je tam popel nebo něco takového. Můj čas se chýlí ke konci a mé životní dílo je ohroženo. Mou nástupkyni, Huldu Štechbartovou, nenávidí všichni žáci. A to po právu. Neboť potírá každou moji myšlenku na lepší vyučování. Ale podnikl jsem opatření. Proto zde nyní připravím skvělý kouzelný nápoj. S pomocí tohoto magického nápoje bude má duše přenesena do této školní budovy, aby nadále bojovala s každým, kdo se odváží mé myšlenky zlepšovat, zlehčovat. Recept mi dal můj přítel, náčelník Čentupky. No, co to bylo, nějaký záznam? Z nějaké časové schránky. Tak, vezmeme jednu hyenu. Halo? Slyšíte mě? Hřívu hyeny? Hustou hřívu hyeny, kterou povaříme. Špetku zaječí? Zaječí bobku? Dáme to tam? K tomu dáme dva voly? Dvě volské žáby? Dvě oči z volské žáby? Simsala, simsalabim? To celé teď lehce oflapujeme. Něco chybí. Co tu píšou? Jedna veška. Ach jo. A? Tak myška. Pomocí tohoto kouzelného nápoje přenesu svou duši do oné školní budovy a budu i nadále bojovat proti každému. To už jsem říkal, to je černá magie. Super,
Takže ve škole nestraší Hulda Štechbartová, ale o to Leonard. Děti, snad byste nevěřili, že tenhle zavšivený profesor by měl tu Bylo moc... Bylo to přesně jako teď. Škola má být zavřená a neoblíbená ředitelka zmizí. Co mám já s touhle Huldou Štechbartovou společného? Já nejsem neoblíbená. No, ale já vás na začátku trochu nenáviděl. Co to má znamenat? Na začátku? To bylo ze začátku, když jsem vás znal jenom jako učitelku. Vysvětli to přesněji, prosím. Nejste se zmenšila, než jsem vás líp poznal. Teda, abych byl upřímnej, až doteď. Elo, řekni něco. Má pravdu. Většina z vás má strach. A to vede k tomu, že... Já pracuji 20 let denně, 12 hodin pro gymnázium Otto Leonarda. A teď se dozvím, že jsem nenáviděná a nesu vinu za to, že tahle škola skončí? No, ale víte, vaše výuka není zrovna legrace. Legrace? Myslíte si, že já se u toho bavím? Ale my už přece víme, co máme udělat. Když mě přijmete ještě před konferencí, budete mít dost žáků a tenhle Otto už proti vám nemůže nic teda mít. Teda už ne tolik jako předtím. Ale to nejde, vždyť je to proti pravidlům. Co ty tvoje písemky? Já jsem tak vyčerpaná. Měla byste si to přes noc nechat projít hlavou a ráno budete vědět, co je správně. Ráno vás vyzvedneme. Jestli chcete, můžete se vyspat u nás. V tom špinavém kumbále? Byl to jen návrh. Když na tom trváš? Díky. Vyzvednu tě v 6, jo? Tak zítra. Ahoj. Paní Schmidt-Gessenweinová. No tak otevřete, přicházím v míru. Mám pro vás výbornou zprávu. Podívejte se do schránky na dopisy. Co to má znamenat? Nejvyšší čas vstávat. Musím vám něco ukázat. Je to dost šílený. Pochopil jsem, jaký záměr měl Otto Leonard se svou školou. Porovnal jsem ten jeho plán s leteckýma snímkama naší školy. Když si vypočítáte měřítko, vidíte, že pod školou se nachází parkour, který se skládá z různých místností. Tady. Koukněte se. Tahle místnost má délku strany 9 cm.
Což v měřítku 1:50 je 4,5 metru. To jsi spočítal velmi dobře. Dávejte pozor, to není všechno. Tyhle místnosti jsou mezi sebou propojený a mají témata jako zeměpis nebo přírodověda. Felixi, pravda je taková, že pod naší školou je jenom zaprášený sklep. Ne, já myslím, že ten Otto Leonard tam postavil něco jako hřiště. Jestli si myslíš, že škola má něco společného s hraním, pak se tedy asi pleteš. Víte, já ještě nikdy nebyla u žádného žáka doma, ale pokud tomu dobře rozumím, pak se chceš stát pilotem, ano? Ani nevím. Mohl bys létat do Ameriky, kdykoliv se ti zachce. A jestli je to tvůj sen, pak na něj nesmíš zapomenout a musíš za něj bojovat a je možné, že to zvládneš. A já jsem naprosto připravená ti při tom pomoct. Opravdu? Ano, ale samozřejmě se musím nejprve zase zvětšit. Otto Leonarde, slyšíte mě? Ona mě přijímá, chce zachránit školu. Musíme nejdřív odpoledne zastavit školskýho radu. Tohle má být H? Co jiného? To nikdo nepřečte, musíte ten oblouk udělat větší. Já vím sama, jak se píše H. A nemohl bych to podepsat sám? Felixi, tohle musí být platný dokument. Ale to H opravdu nevypadá... Nebuďte tak pedenští, nebo se z vás zblázním. Že to říkáte zrovna vy. Vám taky nedokáže nikdo vyhovět. To má pravdu. Nevzdávejte to, vy to zvládnete. Tak, moji milí přátelé a kamarádi. Opravil jsem tedy vaše písemné práce a musím říct, že to pro mnoho z vás opravdu nevypadá moc dobře. Elo, ty jsi chválihodná výjimka. Zajedna. Felix se musí u nás ještě rozkoukat. První úkol byl ještě velmi dobrý, pak si ale silně polevil. 3 minus. Mario, Robert a Chris, bohužel za 4. Co? Mark má 2 minus. Co jste to provedla? Sven